Tak zdravím všechny, doufám, že jdu dobře slyšet. Právě přijíždím do Buchlovských hor ze strany od Uherského Hradiště a dneska si je projedeme takovým slušným tempem. Takže žádné prase, žádných 160 do kopce, ale takových civilizovaných, řekněme, do 100 km za hodinu. A uvidíme, jestli se ta cesta dá užít i takovým slušným tempem. Třetí odpoledne v neděli, což znamená, že ta největší vlna lidí, co jedou ze Slovenska, by ještě neměla být tady. A zatím to vypadá dobře. Tak. A začínáme. Trampa dneska nezastavuju, ale vypadá to, že lidi je tu hromada. Konečně aspoň trochu chládku tady mezi stromy. I když ty stromy jsou dvousečná zbraň, stroboskopický efekt je někdy fakt dost nepříjemný. Dva přede mnou jsem měl za nějaké pomalíky, ale jedou pěkně. Uvidíme, jestli se nechají předjet tady u Buchlovek. Grillujeme. Nazdar. Dneska vám nic nedáme, policajti. Máme trošku vyhnat pavouky. Stačilo. Už tak jsem překročil ten svůj limit, který jsem si dal. Teď máme takových 100 reálných. Jeden červený povrch nemám rád, je takový nejistý. Naštěstí tady aspoň není vylétaný v tom levém pruhu. Že 90 zatáčce je tak akorát. Tady tento úsek mám nejraději z druhé strany, protože ty dva stoupací pruhy jsou vlastně v těch nejlepších zatáčkách. Takové navazující esíčka. Které vlastně začínají tady.
pokud není moc velký provoz, tak má člověk celé ty dvě třetiny silnice pro sebe. Hop. A fotí se. Jediné, co je na tomto úseku na prd, je, když člověk předjíždí v zatáčce kamion a do protivky mu vyjede další kamion tady v tomto pruhu, tak je to takové klaustrofobické. Sedmdesátka, myslím, že 80 bude stačit tachometrových, co? Tady se to dá vždycky do kopce krásně rozfofrovat, ale dneska na to nemám náladu, tak pojedu zase těch tachometrových 100. Těsno. Hej, kdybych tady jel těch 160, tak ten autobus stejně nepředjedu. No, prdím na to. No, to jsem si pomohl. Snad to bude nějaký místní strejda a uhne někam do Střílek nebo do Litenčic. Je to Fabie na plyn, tak to by měl být nějaký místní člověk. Tady v této zatáčce byly minulý rok docela pěkné jamy. A kdo to neznal, tak to tady mohlo pěkně vyklepat a rozhodit. Naštěstí už je to víceméně spravené, i když tady ta na té levé straně je taky taková nerovná. A tuto zatáčku mám rád v opačném směru. Široká. A už budeme skoro na konci. Nazdár. Tady se to taky dá v opačném směru dost rozjet. No, to už jsme na konci. Doufám, že jste si to užili stejně jako já.
tak zase někdy příště.